Strana 40, slovní úloha 2C, tuto slovní úlohu si přečteme. Z jednoho litru mléka připravíme pět porcí pudinku. Kolik mléka jsme měli původně, když jsme připravili 10 porcí pudinku a zbyl nám 1 decilitr mléka? Aha, tak tohle to teda tak postupně. Co tady je? Z jednoho litru pět porcí pudinku, takže pět porcí. A je to z jednoho litru mléka. Jeden litr mléka jsme měli původně. Když jsme měli deset porcí, tak to by jsme měli dva dvojnásobek a zbyl nám ještě jeden decilitr. No, takže já asi, když už se tady jedná o decilitry, tak já si to převedu na ty decilitry, čili jeden litr rovná se 10 decilitrů. A tady je 10 porcí, takže já ale stejně nemůžu. Já musím si vypočítat jednu porci. Jedna porce. Jedna porce, čili ten litr rozdělím na pět porcí, ale tak, tak 10 decilitrů. 10 děleno 5. Rovná se 2, takže 2 decilitry je jedna porce, a my jsme měli 10 porcí, a ještě 1 decilitr zbyl. Takže 10 porcí, 10 porcí, 10 krát 2, to je 20, a 1 decilitr. Nám zbyl teď, čili plus 1 decilitr, který tam je navíc, takže 20 plus 1 rovná se 21. Tak, kolik mléka jsme měli původně? Původně jsme měli 21 decilitrů mléka. Tak teď jsem teda zvědav. Původně jsme měli 21 decilitrů mléka, tak tady je ten postup, malinko jinak zapsaný. Tohle to vypadalo lehce, ono se to dalo vlastně počítat ještě, ale stejně musel jsem na ty, na, na ty decilitry. Pět porcí, deset porcí, takže to by byly dva litry, čili potom to převést na decilitry, to by bylo zrovna 20 a plus ten jeden decilitr 21. Čili mělo to ještě jiné, jiný způsob řešení, ale ono, většina slovních úloh má několik způsobů řešení.